Latence. Čong, vole. Jako co myslíš, že to je zva? No, myslím, že jo, ale nějak název ještě to má inačí. Odezva. Skoro, skoro. Myslíš jako to, co... To, co odezývá. Ty myslíš odezvu. Jako když uděláš tohle v lese. Takovou odezvu. Kde je v lese? No tak... To je ozvěna, vole. Ne, odezva. To je to. Všechno to je jedno, podobno. To dělá i jelen prej v lese tohle. Drga. Šuka. Tak sní. Jak se do lesa volá, tak se z lesa odezí. Jelen. Tak se z lesa jelen. Jak se do lesa volá, tak a jde z lesa odezva. To je sračka. Pásí, pošle mě kam, ty vole. Hoši, vole.